Toto video nás seznámí s pojmem mikrostruktura, s přípravou vzorků a pozorováním mikroskopických vzorků. Mikrostruktura se zabývá posouzením fázových složek, druhy a poměrným množstvím mikroskopických složek, tvarem, velikostí a rozmístěním útvarů a dále pak charakteristikami poruch krystalové mřížky. Vzorky se odebírají s ohledem na předpokládané nehomogenity v celém objemu výrobku, někdy i větší počet z různých částí. Odběrem se nesmí vzorek ovlivnit, například vyhřátím při řezání. Podrobné vytvoření vzorku je na samostatném videu. Malé vzorky zaléváme blokově do vhodných hmot, jsou to syntetické pryskyřice, a tak umožníme jejich mechanické opracování broušením, dále se leští do vysokého lesku s následným leptáním. Leptáním se struktury zviditelní. Také se někdy používá barvení vzorků. Abychom mohli porozumět tomu, co na snímcích z mikroskopu uvidíme, musíme si zopakovat vědomosti z předmětu strojírenské materiály. Hliník tvoří s řadou kovů velké množství technicky významných slitin. Přísadové prvky se většinou v hliníku omezeně rozpouštějí a vytvářejí tzv. Substituční tuhé roztoky. Nejčastějšími legujícími prvky jsou křemík, měď, nikl, mangan. Nejznámějšími slévárenskými slitinami hliníku jsou siluminy, jsou to slitiny hliníku a křemíku. Na videu máme binární rovnovážný systém hliník-křemík a na tomto diagramu, protože patří mezi jednoduché, si vysvětlíme jednotlivé pojmy. Systém hliník-křemík představuje jednoduchý eutektický systém, skládající se z tuhého roztoku alfa a krystalu téměř čistého křemíku SI. Fáze alfa je substituční tuhý roztok křemíku v hliníku s maximální rozpustností 1,5 % křemíku při eutektické teplotě. Eutektikum je směs tuhého roztoku alfa a eutektického křemíku vznikající při eutektické přeměně. Eutektikum se skládá z eutektických buněk. U slitin hliníku je převážně prováděno očkování a modifikace. Cílem očkování je zjemnění primární fáze. Zjemněním zrna se projeví zlepšením mechanických a technologických vlastností. Očkování se provádí především titanem nebo kombinací titanu a bóru. Tyto prvky se přivádí do taveniny v podobě solí nebo jako slitiny. Po vybroušení, vyleštění a naleptání výbrusu provádíme mikroskopické pozorování struktury. Vertikální metalografický mikroskop je výhodný pro svou stabilitu a úsporu místa. Pozorovaný vzorek se pokládá na pracovní stůl mikroskopu, který je možno posouvat pomocí dvou vzájemně kolmých šroubů. Pozorování je tak možné provádět v různých místech studované plochy. Obraz se zaostřuje zvedáním nebo snižováním pracovního stolku. Jeden šroub je na hrubé, druhý na jemné zaostření struktury. Optický systém metalografického mikroskopu se skládá z objektivu, okuláru, pomocných čoček, zrcátek a hranolů. Základní částí mikroskopu je objektiv, který vytváří zvětšený a převrácený obraz studované struktury. Objektiv se skládá z několika čoček, neboť zaostření jednoduchou čočkou není dokonalé. Obraz vytvořený objektivem je okulárem dále zvětšený. Zvětšení mikroskopu je určeno součinem zvětšení objektivu a okuláru. Zde používaný metalografický mikroskop je dobře vybavený pro pozorování ve světlém a tmavém poli. Při pozorování ve světlém poli je část světla vysílaného zdrojem odrážena od plan paralelního skla, projde objektivem a dopadá kolmo na povrch výbrusu.
Prohlubně, rýhy a nerovnosti, které paprsky do objektivu neodrážejí, jsou tmavé. Na snímku máme vzorek 500x zvětšené trhliny, která se nám právě zobrazuje jako tmavé černé místo. Při 50x zvětšení se plocha vzorku prohlédne pomocí monitoru a okuláru. Určí se místa s vadami a vytvoří se snímky, které budou sloužit pro další pozorování. Teď se podíváme na některé mikrostruktury. První jsou vzorky drátů. Na tomto snímku vidíme oxidické vměstky, které jsou cizorodé částice nerozpustné v hliníku. Přítomnost těchto vměstků v materiálu souvisí hlavně s nedodržením technologických podmínek, například špatný postup při legování, přehřátí taveniny a podobně. A dále s nedostatečnou čistotou tavících a licích pecí a licích cest. Oxidické vločky se nacházejí především ve slitinách obsahujících hořčík. Podstatou jejich vzniku je rozdílná rychlost růstu oxidických blan a oxidická vrstva se skládá většinou z krystalického oxidu hořčíku. Na tomto snímku vidíme borytové vměstky, které se dostávají do taveniny nejčastěji v tavící peci při zjemňování zrna buď bloky s obsahem boridu titanu nebo drátem, který obsahuje hliník, titan i bor na licím žlabu. Nejdůležitějším opatřením k zamezení vzniku těchto vměstků je volba vhodného prostředku pro zjemňování zrna s co nejmenšími boridy. Boridy jsou pro svou tvrdost obávanými a nebezpečnými vměstky, mohou vést k porovitosti fólií, k opotřebování nástrojů, k usazování na lisovacích nástrojích a následně k rýhám na povrchu výlisku. Na další fotografii máme obrázek pásů a tyto pásy jsou odlévány pomocí kontinuálního lití. Při kontinuálním lití dochází vlivem pohybu válců k ochlazování pásu a krystalická struktura se tedy nasměruje proti směru pohybu pásu. Když se podíváme na vzorky, které pro pozorování jsou z horní, střední a spodní části pásu, na těchto vzorcích je provedeno leptání na zrno a jemné žilkování, které v zrnech vidíme, je dendritická struktura. Vzorek z téhož pásu, ovšem leptaný kyselinou fluorovodíkovou, nám ukazuje hranice zrna, velikost a množství krystalů závisí na procentu titanu, který je do taveniny přidáván pro zjemnění struktury. Jedná se o fázi hliník, železo, křemík. Na tomto snímku pásu jsou zrna barevně odlišena a pozorování se provádí v polarizovaném světle. Polarizované světlo získáme dvojlomem pomocí Nikolova hranolu a využívá se při sledování monofázových struktur, jako je hliník a jeho slitiny, ke zvýšení kontrastu jednotlivých zrn. Černé body, které vidíme na obrázku, jsou fáze hliník-hořčík a pomocí těchto snímků se hodnotí velikost zrna dle požadavků zákazníka. Stanovení velikosti zrna srovnávací metodou se v naší republice používá norma ČSN. Velikost zrna je v hodnoceném vzorku stanovena srovnáním s referenčními obrazy struktur s definovanou velikostí zrna při zvětšení většinou 100x a určuje se počet zrn na milimetr čtvereční.